Osobnost Karlovarského kraje vyhlašována již od roku 2005. Během 12 let byli oceněni lidé, kteří se významným způsobem zasloužili o zlepšení života v regionu. Mimo jiné mezi ně patřil i jednatel ostrovské společnosti Milan Štěpánek či houslař a hudebník František Kůz z Ostrova. I v letošním roce může veřejnost do ankety nominovat někoho, o kom si myslí, že by si cenu zasloužil. Učinit je tak možné do 11. srpna na internetových stránkách Karlovarského kraje. Finálový večer s vyhlášením vítězů se uskuteční 25. září.